Vážené dámy a pánové, vážení sledující, vítáme vás z digitálního prostoru Centra památek moderní architektury Muzea hlavního města Prahy, kam jsme přesunuli cyklus přednášek zaplánovaný na rok 2021. První přednášku připravil náš kolega architekt Petr Krajčí a přednáška s názvem Jože Plečník a Otto Rottmayer paralelně představí vztahy dvou jak přátelství. Než předám slovo Petrovi Krajčímu, jen bych upozornila na možnost nám posílat dotazy. Vpravo nahoře je odkaz, je ikonka dotazy a odpovědí. Předem bych poprosila, abyste vytrvali na konec přednášky, protože budeme odpovídat až po ukončení přednášky. Teď už předávám slovo Petru Krajčímu a vám chci krásný poslech a prezentaci přednášky. Děkuji. Takže dobrý podvečer, dámy a pánové. Tématem přednášky není zahrnout vás fakty, ale seznámit vás s některými věcmi, které na první pohled třeba z literatury nejsou zřetelné a ke kterým jsme dospěli během několika posledních let, kdy se nám do archivu centra dostal neskutečně bohatý materiál. Jedna korespondence mezi Ottou Rottmayerem a Boženou a jednak fotografie s pravděpodobně pozůstalosti Otto Rottmayera dokumentující Rottmayerovu činnost na Pražském hradě. Takže prosím, začněme s prezentací. Můžeme přepnout na prezentaci? Můžeme. Takže prosím prezentaci. Děkuji. Téma je paralelní životy. Nejsou to vlastně paralelní díla, ale paralelní životy. Protože ta dvojice architektů Jože Plečník a Otto Rottmayer se vzájemně ovlivňovala, samozřejmě více ze strany Jože Plečníka, ale jejich životy mají v časovém posunu víceméně velmi, velmi podobný průběh. Na vstupní fotografii vidíte snad jedinou fotografii Plečníkovou, kterou pořídil Rottmayer při návštěvě v Lublani. Jože Plečník, světoznámý architekt, Otto Rottmayer, méně známý český architekt, oba dva se svými miláčky. Obecně životopisná data Jože Plečníka jsou dostatečně známa. Byl synem truhláře, učil se truhlářem, což potom zdůrazňoval při své pedagogické praxi v Praze, kde učil na umělecko-průmyslové škole. Pro nás je důležité to, že vlastně Slovinci jako malý národ se vzlíželi k Čechům jako k jakémusi vzoru. Při studiích na Akademii výtvarných umění ve Vídni u Otto Wagnera se Jože Plečník, chorvatská podoba jména je Josip, častěji používaná v našem prostředí, spřátelil s Janem Kotěrou, což bylo velmi důležité, protože Jan Kotěra odchází na Akademii výtvarných umění pražskou a uprázdněné místo nabízí svému příteli Jože Plečníkovi, který se napřed zdráhal, že by na to nestačil, nakonec přijímá a stává se jednou z výrazných osobností právě té české architektonické scény na začátku 20. století. Po absolvování akademie
se Plečník právě dostává na umělecko-průmyslovou školu pražskou. Ovšem nastává problém v roce 1920, kdy se vrací zpátky do rodného Slovinska, protože byl jmenován profesorem architektury, kterou de facto v Lublani zakládá. Současně s tím ovšem dostává nabídku stát se hlavním architektem úprav Pražského hradu pro prezidenta Masaryka. A to je období, kdy se s Otto Rothmayerem zbližuje asi nejvíce. Umírá v Lublani v roce 1957. Otto Rothmayer, stejně jako Jože Plečník, se vyučil truhlářem u svého otce. Měl velký výtvarný talent, což dokazují jeho dochované práce ještě vlastně z obecné školy. A po absolutoriu u Jože Plečníka na umělecko-průmyslové škole ještě praktikuje u Josefa Gočára a Pavla Janáka, s kterými se s Pavlem Janákem zvlášť se potom setkává zase na Pražském hradě. Je tam válečná perioda, kdy Otto Rothmayer narukoval a bojoval na ruské a na italské frontě a shodou náhod unikl smrti. Dochoval se takový malý penízek s dírou po kulce. V okamžiku, kdy Jože Plečník odchází do Lublaně a zároveň má nabídku od Masaryka působit na Pražském hradě, dostává se Plečník do dilematu, protože je velmi zodpovědný, jak ještě uvidíme, a nedokáže ty věci odbývat. Vzpomene si na svého žáka, Otto Rothmayera, a snaží se ho dostat na stavební správu Pražského hradu tak, aby měl tady osobu, na kterou se může plně spolehnout. Čili od roku 1921 do Plečníkova odchodu z Prahy v roce 1935 se stává Otto Rothmayer prodlouženou rukou Jože Plečníka. I když Plečník odešel, Rothmayer na hradě pokračuje dál až do odchodu do důchodu. Těsně po válce druhé světové se stává zároveň profesorem na své alma mater na umělecko-průmyslové škole, vychovává řadu výborných osobností a dobrých architektů nebo návrhářů nábytku. Byl mezi nimi věkový rozdíl samozřejmě, čili máme před sebou podobizny v době, kdy se zřejmě poprvé setkali. Plečník si u svých žáků cenil poctivosti, když zadával školní úlohy, snažil se je motivovat, aby tvořili taková spíše monumentální nebo heroická témata. Toto je Rothmayerova školní práce, je to památník na hoře Blaník, jakési vzpomínky na blanické rytíře a na vlastenectví. Ale zároveň, protože měl za sebou praxi truhlářskou, byl rád, když jeho žáci měli nějaké řemeslo. Což u Rothmayera bylo právě to truhlářství, které se naučil u otce. K této Rothmayerově školní práci se ještě později vrátíme. Je to návrh na nábytek do studentského pokoje. Nezabývali se jenom kreslením, ale zabývali se i tvorbou v konkrétních stavebních nebo uměleckých materiálech. Vlevo jsou dva návrhy kamen od Otto Rothmayera, školní práce u Plečníka, vpravo potom dochovaná kamna v Rothmayerově vile. V roce 1920 Rothmayer končí studia a účastní se soutěže na druhý vinohradský kostel na náměstí Jiřího z Poděbrad. Soutěž sice vyhrávají čeští architekti,
protože Plečník se neúčastní vzhledem k svému angažmá v Lublani. Nicméně na popud českých žáků je nakonec mimo soutěž ta zakázka svěřena Plečníkovi. Trvá dost dlouho, než se ten kostel, který dneska všichni velmi dobře známe, postaví víceméně více než 10 let. Nicméně myslím, že výsledek je vynikající. Čili Rottmayerova perspektiva a to, jak si Rottmayer představoval interiér kostela. Plečník jednak učí v Lublani architekturu a jednak se věnuje urbanismu a územnímu plánování. Přetváří vlastně Lublaň v moderní evropské, nedá se říct velkoměsto, ale moderní město formou různých zásahů, ať už u jednotlivých budov nebo veřejných prostranství. Toto je škola, kterou navrhnul Plečník jako první novostavbu Lublaňské univerzity. Ten jeho rukopis je tam dodnes zřetelný, přestože škola prošla různými úpravami a to je škola, to jsou prostory, z kterých vycházeli Plečníkovi žáci velmi silně ovlivnění osobností svého profesora. Dnes tam má Jože Plečník pamětní desku. Tvoří vlastně v centru města Třímostí, navrhuje kongresové náměstí, tržnice podél řeky Lublanice nebo úpravu nábřeží. Z těch budov významná je univerzitní knihovna. Všimněte si vlastně toho sálu čtenářského, toho hlavního čtenářského sálu s masivním použitím dřeva. Potom to uvidíme i u toho kostela na Vinohradech. Plečník jako hluboce věřící člověk navrhuje řadu kostelů, především ve Slovinsku, v Lublani téměř desítku a po celém Slovinsku ještě další kostely. Jeho majstrštyk, dá-li se to tak říct, je kostel na Barje, vpravo nahoře, a je autorem generální koncepce hlavního lublaňského hřbitova Žále vpravo dole. Toto je detail kostela na Barje. Kromě toho, že Plečník se nevyhraňoval umělecky směrem k moderně a používal spíš citací architektonických slohů minulosti, které odpovídaly úloze, kterou řešil, tak velmi rád kombinoval různé druhy materiálu, jak je vidět na té zdi s kombinací cihel a kamenného zdiva. Ten motiv potom použil téměř všude, kde působil, jednak na té univerzitní knihovně, jednak na Pražském hradě a také v kryptě kostela Nejsvětějšího srdce Páně. Svým způsobem ovlivnil i Rottmayera, který tu metodu takové výplně, takové vlastně takového patchworku architektonického použil při stavbě svého vlastního domu. A tady už se dostáváme k Plečníkovi a k místu, kde působil celou svoji profesionální kariéru. V roce 1921 zakoupila rodina Plečníkových vesnický dům v takovém zelinářském předměstí Lublaně blízko kostela. A Plečník napřed upravil ten starý dům a potom si postavil přístavbu ve dvoře podle vlastního návrhu dvoupatrovou kruhovou přístavbu. Dá se spekulovat i o ovlivnění tehdy novými a inspirujícími teoriemi psychologa C.G. Junga. Původně tam měl bydlet s bratrem, hudebníkem, jenže
soustředění na architektonickou práci vyžadovalo ticho a klid, takže jeho bratr se potom spíš odstěhoval do centra města a Plečník měl celou tu kruhovou přístavbu pro sebe. Původně, když jsme uvažovali o inspiraci pro Rothmayerovu vilu, tak já jsem se domníval, že právě ta kruhová věž je inspiračním zdrojem. Ale pan profesor Preloušek z Lublaně vlastně mě uvedl uvedl věc na pravou míru a k tomu se dostaneme za okamžik. Čili to je Plečníkova dostavba, kde vlastně žil a tvořil. Nahoře potom dole v přízemí měl ložnici a příslušenství, nahoře potom měl velký ateliér. Ta zimní zahrada, to byla pozdější dostavba. Blízkost kostela zřejmě pro Plečníka byla důležitá. V zahradě najdeme třeba sloup s náboženskou plastikou a je velmi dobře vidět dnešní stav toho Plečníkova domu s tím starým vesnickým stavením a s tou Plečníkovou věží. To je jediná fotografie z pozůstalosti Otto Rothmayera, kde vyfotil Jože Plečníka. Jinak samozřejmě při svých návštěvách v Lublaně fotil řadu věcí, včetně Plečníkova domu, ale přímo zachyceného Plečníka máme jenom na té jediné zatím. Co se stalo? V rámci těch lublaňských aktivit byl Plečník vyzván, aby pro tělovýchovnou jednotu Orel navrhl stadion, který měla využívat. Aby získali peníze, vypsali tombolu. To je dnešní stav toho stadionu, bohužel velmi zchátralého. Dochází tam k něčemu podobnému jako v Praze, to znamená, stavba se nechá schátrat a na jejím místě potom vyroste něco novějšího, lukrativnějšího. Důvodem pomalé stavby byl také omezený rozpočet té tělovýchovné jednoty pro realizaci stadionu a proto vypsali několik tombol a Plečník pro tu tělovýchovnou jednotu nakreslil plány takzvané Vili Stadion, která je vzdálená jen několik ulic od toho stadionu. A právě ta Vila Stadion se stala vzorem pro Rothmayerovu vilu, kterou město Městské muzeum spravuje dnes. Víceméně velmi dekorativní projekt má velmi příjemné proporce a po diskuzích stačil tehdy jediný plán a to je dnešní stav té vily. Vidíte, že oproti té původní koncepci tam byly dostavěny nějaké prostory v přízemí u té válcové věže, což se u Rothmayerovy vily nestalo. Porovnáním obou plánů se dá zjistit, že rozměry půdorys nejsou stejné. Došlo tam ovšem v Rothmayerově provedení k řadě zjednodušujících změn. Ještě byla ve větším měřítku. Rothmayerova vila vznikla víceméně o rok později. Jak jsem řekl, tak Rothmayer převzal plány, ale upravil si je pro svoji potřebu. Jednak situace toho staveniště byla jiná a jednak Rothmayer byl přece jen o něco mladší než Jože Plečník a zjednodušoval. Zjednodušoval tak, že vynechal z grafita, vynechal
střechu s nízkým sklonem, místo toho si potom navrhl terasu a na terase je takový přístavek, do kterého se dostaneme z toho válcového schodiště. Ten přístavek v Plečnikově vile stadion sloužil jako ložnice, v Rotmérově vile slouží původně jako zimní zahrada a později jako knihovna. Rodina Rotmérových Rotmér nestavil vilu pro sebe, stavil ji pro rodinu. O Boženě Rotmérové, textilní výtvarnici, má mnohem více informací moje kolegyně Maria Šatkovská, která jí udělala velmi pěknou výstavu. A rodina ve finálním stavu se potom skládala z Oty, z Boženy a z jejich syna Jana, který se nejvíce vlastně přičinil o to, že Rotmérova vila se stala instalovanou památkou moderní architektury. Božena Rotmérová byla textilní výtvarnice a taková synergie toho manželství vlastně byla v tom, že každý z nich měl svůj obor, vzájemně se podporovali a inspirovali. Dá se svým způsobem říct, že to bylo dvoukariérové manželství. Ukázky její tvorby z 20. 30. let a z 50. 60. let. A jejich syn Jan Rotmér byl jeden z prvních žáků, skutečných žáků, fotografa Josefa Sudka, který se s Rotmérem přátelil. Několik záběrů z rodinného života. Je potřeba říct, že Jože Plečnik se nikdy neoženil, že věnoval veškerou svoji energii architektuře, škole a Lublani a samozřejmě také Pražskému hradu. Ostatně práce na Pražském hradě byla vyčerpávající i pro Otto Rotmaera, protože s Boženou se poznali krátce po roce 1920, možná ještě na umělecko-průmyslové škole a brali se teprve v roce 1930. Malý Jan se narodil v roce 1931. Takže z té korespondence mezi Boženou a Otou vyplývá, že na sebe měli velmi málo času a že ta práce toho alter ega Plečníkova na Pražském hradě byla pro Otu velmi, velmi vyčerpávající. Záběry z 60. let, kdy vila už fungovala přes 20 let. Ten interiér potom ještě uvidíme. Na rozdíl od Jože Plečníka, který své hosty přijímal v takové malé místnostce, se ten dům potom v těch 50. 60. letech stal centrem takového společenského života té Jan Mlčoch z Umělecko-průmyslového muzea tomu říká bílého disentu, nepolitického disentu. Na zahradě Rotmérovy vily. Obě dvě vily mají zahrady. Ta Rotmérovská je proslavená právě Sudkovými fotkami. Ta zahrada u Plečníkovy vily je rozlohou nepoměrně větší. Nicméně při té rekonstrukci Rotmérovy vily, protože Plečníkova vila prošla také rekonstrukcí, při té rekonstrukci Rotmérovy vily bylo potřeba mnohem větší péči věnovat detailům, protože zahrada je velmi dobře zdokumentovaná fotografiemi. Čili svým způsobem, co se týče zahrady, tak v Praze jsme trošku dál. Tady je regulační plán,
Ta velká nezastavěná plocha, to je pozemek rezervovaný pro vojenskou nemocnici a Rottmajerova vila je vlastně tady ten zatím ještě čtvereček. Někdy se lidé ptají, proč ta vila nemá vstup. Proč není posunutá na pozemku dál k severu, proč má jen tak malou plochu na jihu. Je to dáno samozřejmě regulačními podmínkami, které za první republiky byly velmi přísné. Zase na stavbu stačil jeden výkres. Rottmajer si vilu vyprojektoval, upravil si vlastně Plečníkův projekt, ale stavěl to zednický mistr Kuber z Úhoště. Plán. Na výstavě, kterou jsme měli právě ve výstavních prostorách Plečníkova domu v Lublani, jsme porovnávali oba dva plány. Říkám, ty půdorysné rozměry jsou víceméně stejné. K těm rozdílům se ještě dostaneme. Ten dům stál úplně první na té břevnovské pláni. Měl nebo má dodnes 4 úrovně, suterén, kde se později scházeli právě přátelé Rottmajerovi. Přízemí zvýšené s takovou hlavní místností s kuchyní a pokojem, což později byla ložnice Boženy Rottmajerové. Ložnicové patro z jedné místnosti si o to udělalo svoji pracovnu, která se nápadně podobá nahromaděním věcí pracovně Plečníkově. Jsou Sudkovy fotky. Vlevo nahoře je Plečníkova pracovna v horním patře té kruhové dostavby. No a tady se dostáváme k tomu studentskému návrhu, který si Rottmajer potom zrealizoval ve svém vlastním domě v podobě knihovny kombinované s šatní skříní. A nahoře potom zimní zahrada s výhledy do krajiny severně od Prahy. Impozantní schodiště, jediné v domě, na Sudkově fotografii a současný stav. Byla těsně po dostavění a zhruba v polovině 30. let, tady je vidět už ten vzrůstající jasan, dnes velký, mohutný, významný strom. A srovnání obou dvou staveb. Vlevo je vila Stadion, pod ní Rottmajerova vila. Vidíte, že se liší ve střeše, v dekoracích. Později potom k té vile Stadion byly přistavěny ty přístavky v přízemí. Rottmajer stejně jako Plečník si potřeboval vytvořit nějaký meziprostor. Plečník to řešil formou zimní zahrady u své přístavby, Rottmajer to řešil formou velké kryté pergoly s výhledem do té zahrady. A uliční fasáda u vily Stadion je to zahradní fasáda, u Rottmajerovy vily je to uliční fasáda, velmi jednoduchá. Vidíte, že se liší rozložení oken, protože Rottmajer v těch horních patrech má ty dvě ložnice, ale jinak ta kompozice je stejná. Současný stav ze zahrady. Nedá se říct, že by Rottmajer kopíroval svého učitele, ale používal podobné archetypální prvky. Vstup do přístavby Plečníkovy je přes několik schodů. Vlevo vstup do Plečníkovy přístavby, vpravo
schody do Rottmajerovy vily. Stejně jako Plečník má v zahradě sloup se symbolem, s náboženskou tematikou, Rottmajer si ve své vile v té přední zahradě vztyčil sloup se sochou Panny Marie, která je přítomná jak v Plečníkově domě, tak v Rottmajerově vile. A v té Rottmajerově vile je to Plečníkův dar. Plečníkovy interiéry s převahou bílé omítky přirozených materiálů a přírodního dřeva. Rottmajerovy interiéry s převahou bílé omítky přírodních materiálů a neupravovaného dřeva. A tady je přímá inspirace. Vlevo jsou zavírací mechanismy skříně v takovém plečníkově kabinetu a vpravo je zavírací mechanismus skříní vestavěných pod okna v Rottmajerově vile. Jedna z věcí, kterou chci v té přednášce říct a kterou chci, abyste si zapamatovali, je ta, že Rottmajer nebyl kopista plečníkův, jako se to stávalo v řadě plečníkových pražských a lublaňských žáků. Dostanu se takovým oslým můstkem k hradu, který oba dva architekty spojil nejvíc. Na fotografiích je vidět, co si na hromosvodové tyči, když si to zvětšíme, zjistíme, že je to vlajka. A vlevo dole je portrét, autoportrét Petra Parléře se štítkem, Parléřovským znakem. Pokud to transformujeme, dostaneme se trošku k podobě té vlajky. Neříkám, že to odpovídá barevně, je to čistě jen moje spekulace, ale ukazuje to na hluboký vztah úcty jak Plečníka, tak Rottmajera k dědictví minulosti a k dědictví těch vynikajících architektů, kteří tam působili před nimi. Ostatně Rottmajer si řadu věcí z hradu, když skončil v roce 56, myslím, odnesl do vily, ať už je to ta hlava hypnota, nebo spousta vzorků stavebních materiálů, nebo jedna z těch skříní, které dneska jsou nahoře v Rottmajerově pracovně. Oba dva manželé vyznávali stejnou filozofii. Byl tam takový zvláštní, řekl bych, možná i pětiúhelník. Prezident Masaryk, dcera Alice Masaryková, která se starala vlastně jako výkonná osoba o definici programu stavebního pro jednotlivé části Pražského hradu, včetně Masarykova bytu, Otto Rottmajer, Božena Rottmajerová a Jože Plečník. Jože Plečník působil na hradě s podporou Otto Rottmajera v letech 1920 až 1934, naposledy tam byl v roce 1935, začal se zahradami Pražského hradu, do kterých vnesl právě tu středomořskou lehkost, která tomu hradu trošku chyběla a kterou on vytvořil vlastně z takového hodně zanedbaného pásu na jižní straně těch hradních budov. Předělávalo se třetí nádvoří, předělával se prezidentův byt, a tady si můžeme všimnout úcty vlastně Otto Rottmajera i k materiálům, které nebyly už po těch úpravách potřebné.
Vlevo je průchod mezi prvním a druhým nádvořím, vpravo je potom dlažba pod pergolou Rothmayrovy vily. Rothmayr pomohl Plečníkovi také při realizaci kostela Nejsvětějšího srdce Páně na Pražských Vinohradech, kde Plečník samozřejmě byl autorem architektonického návrhu, ale právě díky té distanci Lublaň-Praha se té realizace musel masivně účastnit Otto Rothmayr jako Plečníku nespochybnitelný zástupce na Pražském hradě. Tady je vidět krypta pod hlavní věží kostela, kde je použito zase ta mozaikovitá skladba. Tvrdí se, že část těch kamenů je právě z Pražského hradu. Takže šlo nejen o přenos myšlenek, ale i o přenos faktických materiálů s tou historickou patinou. Nejen estetickou, ale i historickou. Rothmayr potom na hradě zůstává, prezident Beneš si přivádí architekta Pavla Janáka, který ale Rothmayrovi nechal volnou ruku na dokončování Plečníkových koncepcí. Plečníková koncepce byla propojení španělského sálu s Matyášovou bránou. Podařilo se vybudovat jen ten vstupní sál, ale Rothmayrův sál a klínová chodba, to už je vyloženě Rothmayrovo dílo. Úplně první práce Rothmayrova byla úprava části vstupního křídla na apartmá pro rumunského krále Karola, za což dostal potom rumunský řád. A tady je Rothmayrův sál a klínová chodba. Ten záběr na řadu těch černých sloupů už dneska bohužel nenajdete, protože ten prostor byl zrušen při úpravách v 60. a 70. letech. Byla to de facto šatna pro ten španělský sál. Pak ti nástupci Janákovi to vyřešili jinak. Majsterštyk Rothmayrův je to spirálové schodiště v tereziánském křídle. Ta jeho úcta k tomu dědictví historickému byla i v tom, že vlastně snížil celou tu niveletu toho tereziánského křídla, kde byla předtím střecha, která zakrývala okna Vladislavského sálu, která po Rothmayrově zásahu se vlastně otevřela a jsou vidět na těch známých panoramatech. Ta terasa je tady. Dělal tam řadu menších prací, některé ještě v plné kompetentnosti, některé potom spíš jako brigádník, špatně placený brigádník. Jeho rozsah jeho umělecké práce od velkých celků až k detailům, až k nábytku, až k jednotlivostem se ukazuje třeba na řešení části obrazárny Pražského hradu, dodnes zachováno, nebo na designu svítidel pro Pražský hrad, nebo klik do toho tereziánského křídla. Působil samozřejmě i v Lánech, kde navrhl hrob prezidenta Masaryka a jeho vlastní práce byla lesní správa v Lánech, která funguje dodnes. Kromě toho pro hrad navrhl několik dalších prací samostatně. Vlevo nahoře to je pomník utonulým dětem vdy, který zaplatil prezident Masaryk. Vpravo potom je to památník zastřeleným chlapcům z Květnového povstání v roce 45. A pak je tu taková zajímavost realizovaná později. To je fontána v seminářské zahradě, velmi blízko ateliéru Hany Vichterlové, a ty dvě postavy mají údajně vzor v těch Masarykových vnucích.
Mezi jeho přátelé patřila Hana Vichtrlová a Bedřich Stefan, s kterými udělal několik pamětních desek. A kromě svého vlastního domu a letního domku jednoho z radních řemeslníků žádný další velký dům nepostavil. Přes zahrádku právě Hany Vichtrlové se dostáváme k zahradám u Rottmajerovy vily a u Plečnikova domu. Ta zahrada u Rottmajerovy vily je velmi známá ze sudkových fotek a později i z fotografií Jana Rottmajera. Zahrada v Lublani u Plečnikova domu je méně dokumentovaná, nicméně najdeme tam řadu podobností. Například treláže na vinou révu, to je v Lublani, a stejná treláž potom je v Praze v té jižní vstupní uliční části u Rottmajerovy vily. Proslavená zahrádka. Je to tak, že Rottmajer vlastně po roce 45 se stal profesorem na umělecko-průmyslové škole, nicméně po roce 48 z té školy odešel a stáhl se trošku do ústraní z veřejného života, protože ta atmosféra moc nekonvenovala, a tím více potom věnoval jednak vlastní tvorbě výstav a muzejních expozic a potom i péči o tu zahradu. Jeho žák, pan architekt Lasovský, říkal, že se sudkem si vlastně vyhověli. Takže ta kouzelná zákoutí v té zahrádce třeba v Lublani v takové podobě nenajdeme. Dá se říct, že ta Plečníkova zahrada v Lublani je užitková s nějakými symbolickými prvky. Ta zahrada Rottmajerova je totéž, ovšem je doplněna o další vrstvu, poetickou vrstvu, tvořenou přírodninami, nalezenými objekty, realizovanými návrhy Rottmajerova nábytku. Je to prostě, nechci říct, je to o trošku dál, než je ta Plečníkova zahrada. Fotografie Jana Rottmajera a dnešní stav. Po válce. Jože Plečnik přežil válku v okupované Lublani. Nedá se říct bez problémů, ale přežil ji. Spolupracoval s novým režimem, jenže Jugoslávie měla trošku mírnější variantu toho socialismu. A v roce 1957 Jože umírá a má náhrobek na hřbitově, který pomáhal koncipovat. Byl oceňován i dnes, čím dál tím víc. Má sochy, má pamětní desky, dokonce se dostal na bankovky. Otto Rottmajer měl trošku pohnutější osud, protože třeba z jeho kádrového posudku v osobním spise na Hradě se dočteme, že se snaží být lidový, prostě takový ten jazyk kádrováků těch 50. let. Tím spíš potom se věnoval rodině, zahradě, přátelům, měl řadu příznivců i mezi skláři. Mimo jiné, ty objekty skloněné v zahradě jsou od René Roubička.
Z jeho přátelé patřili fotografové, sochaři, už vlastně z 30. 40. let, z té mladší generace, jeho žáci na umělecko-průmyslové škole, malíři, grafici. Neznamená to, že Plečník byl osamělý. Nicméně takového věhlasu jako Plečník Rothmayr nedosáhl. Sudkovy fotky Rothmayrových interiérů. Co bych řekl na závěr? Vždycky mě fascinoval vztah učitele a žáka, který probíhá vzděláváním a probíhá vlastně životem uměleckých profesí od poměrně velmi raných dob, od antiky přes středověk. Tam narážím na toho Petra Parléře. Myslím si, že vztah Otto Rothmayra a Jože Plečníka byl vztahem učitele a žáka, který přerostl do vztahu mladšího a staršího přítele. Hodně obětovali své profesi. Rothmayr vlastně téměř 10 let života odkládal svatbu. Nakonec si postavil pro rodinu dům podle plánů svého učitele a mistra. Plečník naopak v Rothmayrovi měl věrného a spolehlivého spolupracovníka při těch prácech na Pražském hradě. A v žádném případě se nedá tvrdit, že Rothmayr byl nemohoucí jako architekt, což ukazují právě ty jeho projekty po Plečníkově odchodu nebo celá řada projektů a návrhů výstav, nábytku, který i dnes by obstál. Není to prostě vztah někoho, kdo jenom poslouchá, vykonává příkazy. Rothmayr častokrát jezdil do Lublaně, Plečník, pokud mohl, jezdil do Prahy. Vyměňovali si výkresy, vyměňovali si názory v dopisech, které jsou plné skic jednotlivých dílčích prostorů, třeba na Pražském hradě. V okamžiku, kdy Plečník odchází, tak jejich přátelství víceméně zduchovnělo. Stýkali se přes tu roztržku mezi socialistickým Československem a Titovou Jugoslávií, stýkali se dál. A myslím si, že pro oba dva to byl vztah velmi důstojný a velmi plodný. Rothmayr byl samozřejmě mladší a jeho tvorba je jednodušší, razantnější. Myslím si ale, že nadčasová. Oba dva byli asketové, svým způsobem asketové, nicméně velmi potentní, velmi tvořivý a myslím si, že jejich odkaz, protože ne všechno, co navrhli, se uskutečnilo, že z jejich prací i těch neuskutečněných se nejen my, ale i nastupující a doufám, že i budoucí generace budou moct v mnohem poučit a v mnohem inspirovat. Takže vám děkuji za pozornost a trpělivost. Opatrujte se a nebojte se. Děkuji, Petře, za krásnou přednášku. Máme tady i reakce našich sledovatelů nebo posluchačů, že přednáška je moc krásná. Paní nebo pán se ptá, jestli bude přístupná na nějakým webu. Zatím o tom neuvažujeme. Budeme vlastně ty přednášky dopředu archivovat a možná v budoucnu budeme moci publikovat tyto přednášky na muzejním webu.
třeba. Budeme vás samozřejmě o všem podrobně a dopředu informovat. Pokud máte nějaké otázky k tématu, tak teď je ta správná chvíle, abyste nám poslali svoje otázky a já je budu panu architektovi tlumočit. Takže už je tady první otázka. Dobrý den, moc děkuji za poutavou přednášku. Chtěla bych se zeptat, jaký byl je další osud Jana Rottmajera. Děkuji za odpověď, přeji pěkný podvečer. Petře. No, bohužel pan Jan Rottmajer už není mezi námi, nicméně velmi, velmi se přičinil za podpory své druhé manželky o to, aby se Rottmajerova vila skutečně stala v uvozovkách muzeálním kouskem. V té vile se neprováděly téměř žádné, nechci říkat, udržovací práce se tam samozřejmě prováděly, ale neměnily se účely místností a když se vila rekonstruovala, tak byla radost vlastně nacházet třeba i jakoby opuštěné trosky v některé z těch místností věci, které po prostudování té fotografické dobové dokumentace si zase sedly zpátky na to místo. Takže Jan Rottmajer pracoval v České televizi. Taková zajímavost je, že pomáhal tatínkovi, protože byl tatínek byl zručný se dřevem a Jan Rottmajer byl zase zručný s kovem. Takže pomáhal tatínkovi vyrábět řadu užitečných věcí nejen pro domácnost, ale i pro zahradu, například míchačku, zahradní domek, kompresor a tak dál. A po tom, kdy prodali vilu hlavnímu městu Praze, se přestěhovali do bytu blízko ústřední vojenské nemocnice. Jinak Jan Rottmajer tím, že byl svým způsobem vedoucím oddělení vysílání, že nebyl běžným provozním elektrikářem, tak dokázal protáhnout přes dům v různých trubkách, husích krcích neskutečnou spoustu vodičů, takže někdy v žertu říkáme, že to je první inteligentní dům ve střední Evropě. Moc rád na něj vzpomínám. Ano. Máme asi problém technicky, nejsem v živém vysílání, koukám. Teď už jsem v živém vysílání, ano. Zatím čtu a jsem strašně ráda samou chválu, Petře, na tvé přednášky. Tady někdo píše krásně, díky za světlé chvíle, v těchto dnech jich moc není. Ale přišla další otázka. Myslíte, že menší zaměření pana Rottmajera na poli architektury souviselo s dobou, respektive s tím, že nedostal příležitost? Děkuji. Já si myslím, že on to... Vydrž, až budeš živě, teďka. Já si myslím, že on to takhle nevnímal. Že, jak jsem právě mluvil o tom vztahu toho mistra a tovaryše, takže on si považoval za čest být tovaryšem Plečníkovým. A skutečně, když si potom člověk probírá ty kupy výkresů pro realizaci detailů na Pražském hradě, tak vidí i vzhledem k tomu, jakou má vlastní praxi nebo jakou má vlastní skutečnost, zkušenost s projektováním, co úsilí, co práce do toho musel dát. A on se vlastně realizoval později, až po odchodu z té umělecko-průmyslové školy, ale realizoval se vlastně už
na Hradě po odchodu Jože Plečníka. Pavel Janák byl velmi tolerantní a působil na Hradě víceméně až za Jelením příkopem. Rotmajerovi nechal dokončit tu Plečníkovu koncepci přístupu do Španělského sálu, Terezianský trakt, což je teda v památkovém prostředí úloha non plus ultra. A Rotmajer dělal mimo to řadu třeba náhrobků pro Masarykovy přátele, pro Gašparíka, nebo se podílel na úpravách toho domu, kam jezdili Masarykovi do Bystričky. Takže já si nemyslím, že to bral nějak úkorně. A vychoval řadu skvělých architektů. Žádný z nich neříkal, že by si Rotmajer stěžoval, že musel makat a dřít pod tím necitou Plečníkem. Spíš měl problémy s druhým architektem, který působil na Hradě, s panem Fialou. A spor mezi nimi potom vyřešil hradní kancléř, myslím, že to byl pan Blažek, takže pan Fiala se bude věnovat restaurování historické architektury a Plečník s Rotmajerem se budou věnovat novostavbám, novotvarům a koncepcím úprav. Ano, konec? Ne, ještě jsou tady, počkej. Tak zmínil se Slovensko, takže dotaz ze Slovenska od Barbory. Děkujem za výbornou přednášku na tému, která je mi osobně velmi blízká. Chcela by som na pana Krajčího opýtat, já se omlouvám, neumím slovenský, čtu jak můžu. Která Plečníková stavba samu osobně v Lublani nejvíc páčí? Děkujem. No, mně se nejvíc líbí asi ten jeho kostel na Barje. To je takový malý kostelík, nedaleko bydlel strýc, je v bažinách vlastně, je založený na betonových trubkách, které velkých kanalizačních trubkách, které tvoří i sloupy vevnitř kostela. Je to právě ta kombinace velmi jednoduchých materiálů, dřeva, cihel, betonu, kamene. Má krásné vnější schodiště. A pak samozřejmě univerzitní knihovna. To je opravdu skvost. Já zopakuju, univerzitní knihovna, jsem si všimla, že jsem živě teď už já, takže zopakuju, že Petrovi se líbí univerzitní knihovna v Lublani. Další otázka, ještě jeden možná zvláštní dotaz. Existuje například nějaká trasa nebo mapka po dílech architekta Plečníka v Praze nebo v Lublani? Moc děkuji. Asi existuje, že? Tak v Lublani, jak jsem v závěru říkal, tak si Plečníka velmi váží, takže tam mají speciální mapky v turistických centrech. Na Pražském Hradě Plečník, bohu díky, už má aspoň bystu v těch jižních zahradách Pražského hradu. Pokud vím, tak v Praze jsou jen vlastně dvě stavby, nebo ten hradní areál a potom kostel na Vinohradech. On spolupracoval ještě s architektem Skřivánkem Ladislavem, takže uvažuje se i o autorství jednoho domu v Podskalí. Ale Plečník toho tady moc nemá, za to na Pražském hradě toho přehršel. Jestli to stačí takhle. Asi stačí. Pozdravuje nás kolega Jan Mlčoch z Umělecko-průmyslového muzea. Jane, děkujeme. Neptáš se na nic, tak to nechám přečíst potom Petrovi, co z krásného pro nás napsal.
A poslední otázka, dobrý den, promiňte, technický dotaz, bude přednáška někde v záznamu. Já jsem už se zmiňovala, že vlastně my dnes vysíláme takhle poprvé, musíme nabrat zkušenosti, nemáme vůbec s tím ještě, s tím neumíme, tak prosím o strpení, určitě zařídíme tak, aby náš archiv přednášek byl někde zveřejněn, ale zatím je to jenom online, takže děkujeme za pochopení. Já koukám, ještě ne, už další dotazy nejsou. Takže Petře, já ti moc krát děkuju, bylo to opravdu krásná přednáška, všichni tady vlastně je spousta pochvaly, přečteš si to osobně, děkuju ti moc krát za to, že jsi tuto přednášku připravil a naše sledovatele, nebo já nevím, jak se to teď vlastně říká, dámy a pánové, sledujte nás dál, budeme vás informovat o dalších sezónách nebo řadách našich přednášek. Doufám, že za měsíce se uvidíme buď online, nebo možná už v naší galerii na Norbertově. Děkuju a hezký večer. Naschledanou. Za mě taky hezký večer a děkuju kolegům Marii Šatkovské, Petru Heřmanovi a Renatě Hajnové za skvělý přístup, nejen technický. A musím říct, že barevné fotografie většinou jsou fotografiemi našeho dvorního nebo vilového fotografa Martina Poláka. A ty černobílé jsou většinou z pozůstalosti, kterou jsme získali současně s Rotmerovou vilou. Ale je tam ještě spousta toho k prostudování, spousta k přemýšlení. Já charakterizuju ten Rotmerův styl jako asketický klasicismus. Ale on se potom změnil tak, že využíval organické linie, takže každý si na Rotmerovi vezme, co potřebuje. Těší mě, že třeba do Rotmerovy vily chodí studenti, analyzují průčelí, proporce průčelí a nevědí, že vlastně analyzují plečníkovou práci. Tak děkujeme a naschledanou příště.